Já mám pocit, že u mě není žádný rozhodnutí stran umění příliš vědomý nebo takový jako racionální, kategorický, že bych se chtěl odebrat od někud někam nebo k něčemu dospět, že to vždycky je spíš jako ilustrace nebo popis nějaký situace, no. No, částečně je to samozřejmě terapie, jakože to je taky hodně osobní nebo nějaký. Částečně je to prostě proto, že jsem se stal umělcem a tuhle tu roli prostě pořád zastávám. A protože žádnou jinou moc v té společnosti jako zastávat neumím. A částečně je to samozřejmě jako asi způsob komunikace, nebo abych nebyl úplně nějaký defenzivní, jakože já si myslím, že ty věci nejsou úplně jako široké. V nejširším slova smyslu apolitický, protože se k něčemu jako vztahují samozřejmě jako spousta lidí. Ale není to nikdy prostě, já neumím si jako definovat cíl, který prostě sleduju a který chci plnit, nebo nedokážu si představit byť tu úplně nejmenší společenskou změnu, kterou by tohle to mohlo nějak jako vyvolat nebo zapříčinit nebo k ní dopomoct jako moje aktivita v rámci umění. No, Paramnezie je video, který je ovšem založený pouze na té audio stopě nebo skrumáže audio stop, který jsem různě postahoval z internetu. Jsou to všechno jako terénní nahrávky, které jsem se snažil postavit do takové jako konstelace, aby vytvářely něco jako abstraktní naraci. A ta vizuální složka je vlastně jako jenom mapa nebo nějaké jako zobrazení toho, jakým způsobem jsem skládal ty audio stopy. Rorschach, to byla věc, která byla trochu na zakázku pro výstavu v Bonner Kunstverein, která se jmenovala O altruismu. A vlastně je to variace na dané téma. Je to šachovnice, která je nehratelná, protože barva jednoho hráče se proměňuje v barvu toho oponenta a naopak. Telefonní číslo na celebritu nevím jakou. Je to tři obrazy, které vypadaly v zásadě velmi podobně s tím, že tam mutovalo jenom v tom osmibitovém nebo kolikabitovém modu to číslo nebo ta soustava číslic. A všechny měly nějakou takovou jako pofidérní hodnotu v tom, že teda příslušeli k nějakým osobám, jimž by bylo docela zajímavý se asi dovolat, ale já jsem neznal jejich identitu. Jeden z těch obrazů byl vystavený na takový hromadný výstavě v městské knihovně. Pak z toho vzniknul takový lehký skandál, kde teda se asi ukázalo, že to nějakým záhadným způsobem zafungovalo a ten člověk se ozval a kázal ten obraz sejmout Štefan Margita. Nemám to nějak zmapovaný, jako lokalizovat tady nějak jako zdroje kreativity nebo čeho, to moc neumím. Ale snažím se vlastně, protože vím, že ty věci jsou jako obsedantní, že já jsem obsedantní samozřejmě a zároveň mi připadá jako blbý a nesnesitelný hlavně pro to publikum, kdyby člověk dělal ty věci úplně jako stejně, i když vím, že jsou si podobný hodně, už prostě docela hodně let, tak minimálně se snažím, aby ten výklad k ním, když už teda vlastně ten vizuál je tak jako nesnesitelně jenom zdá se teda jako variace téhož,
tak aby ten výklad byl prostě odlišný, aby se o tom aspoň minimálně dalo říct něco jiného. Například, když bych to ilustroval na publiku, takže člověk prostě si samozřejmě snaží, jak jsem říkal, už jako, že to publikum si vymodeluje, že nějaký, jako, máš nějaký na něj specifický požadavky, to je ten nejužší okruh, pak je tam nějaká širší skupina lidí, kteří tomu do jisté míry rozumějí a už jsou to vlastně, jako, už se tady dělají jako zasvěcenci a polozasvěcenci a úplně nezasvěcenci. Já mám pocit, že tak jako svět umění s tímhletím fenoménem docela pořád jako pracuje nějaký jistý hermetičnosti s tím, že to je taková exkluzivní jako záležitost. A vlastně nevím, možná je to i v tom trošku do jistý míry jakoby politický, že mě ta situace samozřejmě na jedné straně vůbec neuspokojuje, protože bych chtěl být jako sdělný a říct jako to všem, všechno. Akorát, že si myslím, že to prostě není možný, že některý lidi to jednak vůbec vlastně nezajímá a mají na to plný právo, jinak to prostě nepochopí, protože nemají ty klíče k tomu jako porozumění, které jsou dané prostě tím, že jsme tady vychovaný v nějaký specifický velmi sociální skupině, od studií prostě na školách, přestože se vlastně pořád spolu všichni potkáváme, že si vyměňujeme nějaký typ informací, že se jako pořád trénujeme a nemůžeme prostě očekávat od prostě masové populace, že jako tohle to bude následovat, no, tak to zase asi exkluzivní záležitost není. Tak to byly kresby, které jsem dělal na stáži v Bernu, kde jsem byl asi 2 nebo 3 měsíce a neměl jsem tam moc do čeho píchnout, popravdě. A tak to byly takové jako meditace. To, čemu se normálně asi říká telefonní kresby, je takový ten doodling, kdy člověk si čmárá a je to automatismus. Tohle nebyl úplně čirý automatismus, už protože jsem asi používal nějaké instrumenty, které tomu úplně nevyhovují, ale zároveň to nemělo žádný konkrétní cíl. Vlastně jsem se jediný, co tam jako informace taková, dejme tomu, jako mimo ten automatismus, se do toho mohla promítnout, bylo prostě to, že jsem se snažil tam vtělit do toho nějaký torza svého telefonního čísla. Tyhle ty Google fotky jsem pojmenoval trochu možná pateticky skutečný obraz, cover a ikon. Podle jedné dvojice, která mě upoutala, to byla fotka dvou stran opačných Václavského náměstí. Na jedné je Omega Borbot, prostě, který překrývá prostě jeden barák celý, kde díky těm softwarům, který samozřejmě jako mají automaticky mazat ksichty, tak jsou dvě, myslím, rozvostřený. A v odrazu ve výloze pak už to nezafungovalo a tam je to ostrý. Mě nejvíc na tom bavila asi ta porucha toho zařízení, který jako má být super korektní. Já nevím, jestli se tomu ještě pořádá říkat fotografie, protože to je vlastně taková fotografická kaše, jakože vlastně ani člověk neví, kde přesně to začíná a končí. Začíná a končí to asi možná s formátem toho monitoru, jako nějakého výstupního zařízení, jinak je to pořád vlastně panoramatický, má to po nějakých krocích i hloubku. Vlastně jsem se to snažil možná vrátit zpátky do nějakého mně srozumitelnějšího média, než je vlastně ta aplikace. No. Zároveň jsem prostě hledal nějaké poruchy, ale takový, který by nebyly úplně na první signální. Spíš jsem jako závislý na tom počítači nějakým způsobem. Nebo na tom přítom, takže vlastně jako, no, jsem na tom hodně. Díky tomu, že se tím částečně živím, a protože jsem docela disciplinovaný člověk relativně, tak mám pocit, že když si k tomu počítači jako sednu, že už vlastně tím to ora et labora, jakože vlastně už dělám něco správného. Že dokud u něj nesedím, tak se vlastně jenom odpočívám a nedělám nic. A jakmile si sednu ke kompu a stejně tam dělám úplně hovno, tak mám pocit, že ten čas ale jsem nepromarnil.
Když myslím, že racionálně, když člověk od toho odstoupí, jak je to úplně opačně teda. No. A to má podle mě hodně lidí, jakože, nebo já nevím, řekl bych, že jsou v pasti tohohle toho média. Jedna z možných odpovědí je ta, že je to prostě pro mě nějaký výběr z, jako z celkem dramaticky většího množství možností a to, že to musím zpracovat nějak jako fyzicky, je tak jako vlastně tak otravný, že jako si dávám záleží na tom, abych udělal nějakou věc, která skutečně, jako se kterou jsem nějak v souladu. A to je taková alibistická odpověď. Druhá možnost je ta, že protože ty věci jako nacházím většinou v prostředí, nejde tomu jako internetu nebo v takovém jako nejasně definovatelném prostředí, tak se snažím jim dát nějakou jako fyzickou takový jako fundament nebo něco jako co je jako ukotví. Možná to pro mě bylo důležitý ve takový jako nepříliš velký sérii, kde jsem jako citoval menu z pornostránek, kde byly jako kategorie jednotlivý seřazený abecedně a v závorkách byly čísla v tisících často a to byly počty obrázků v těch kategoriích a když se tam člověk jako podíval po nějaký době, jak se to všechno změnilo. Vlastně se všechno mění jako na tom internetu, že jo, co je celkem jasný a protože to vypadá, jak to vypadá, ty obrazy jsou prostě černobílý, jak jsou to pro mě takový jako náhrobky, takový jako monumenty něčeho, co, já nevím, co neexistuje. No. Já vlastně nevím, jak moc je to makro, ono je to, že jo, to je to mikro a makro relief měsíce, který mám pocit, že je prostě sfocený z nějakého toho orbitu z té družice třeba z výšky asi několika stovek kilometrů. A to je vlastně taky princip asi toho obrazu, že je složený možná více než stovky obrazů nebo screenshotů z monitoru v nějakým daném rozlišení, a který pak jako jsou teda vyskládaný na sebe takovým jako mozaikovým způsobem, se překrývají a vlastně od toho středu dál se prostě čím dál víc ten zdánlivě jako koherentní nebo konzistentní obraz rozpadá do takového jako informálu trošku a ztrácí jako věrohodnost v něčem pro mě. No. A je to vlastně jenom daný tím, jako experimentálně jsem k tomu došel empiricky úplně, že prostě jsem to zkusil udělat správně a ono to prostě správně nešlo. No. No, je pravda samozřejmě, že do jisté míry jako v případě jako výstavy, která by nebyla jako v komerční galerii, bych měl pocit jako o něco větší svobody. I když na mě nikdo nikdy tady třeba nečinil žádný nátlak, ale já sám jako se trochu cítím vázaný jako tím, že prostě bych asi měl vyrobit nějaký artefakt, jako, který případně jako lze zhodnotit nějak, že to vlastně patří jako k pravidlům hry té galerie. I když v mém případě teda je pravda, že to stejně moc nefunguje, ale to, že tady jsou prostě obrazy, možná bych je udělal samozřejmě, i kdyby to byla výstava jako prostě public institution, ale tady mám tu tendenci nějak jako být vstříc jako prostě tomu provozu, no. Cítím se líp, než jsem se cítil ještě před pár lety. Mám pocit, že jsem něco vzdal trochu. Nebo že jsem jako některé iluze jako opustil. A netýká se to možná asi určitě jenom umění, jako že člověk najednou zjišťuje, že už nemůže být vším, už může být jenom něčím. A že těch variant, čím člověk může být, je čím dál míň. Jako. Nakonec už bude jenom jedním. Jako. Asi.